Na premiéru Eclipse, třetího dílu ságy Twilight, jsem čekala půl roku. Diář Adeko se mnou. Občas ho používám jako deník a proto je pak plný srdíček, skútru a Twilight. Ve třech bodech jsem si byla naprosto jistá. Za prvé, Edward je upír. Za druhé, část jeho osobnosti a já jsem nevěděla, jak silná je to část, žízní po mé krvi. A za třetí, jsem do něj bezvýhradně a neodvolatelně zamilovaná. Mlčky mě doprovodil na další hodinu a zastavil se u dveří. Otočila jsem se, abych se rozloučila. Pohled na něj mě vyděsil, jeho výraz byl strhaný, téměř bolestný a tak hrozně krásný, že bolestná touha dotknout se ho splála stejně silně jako předtím. Slova rozloučení mi uvízla v krku, váhavě zvedl ruku, na očích mu bylo vidět, jak se pere sám se sebou a pak mi rychle přijel konečky prstů po lícní kosti. Jeho kůže byla stejně ledová jako vždycky, ale jeho dotyk pálil. Poznali jste Stephanie Meyer knihu Stmívání?